Nejspíš si říkáte Katie. Kdo to je Katie? Proč je to video věnované zrovna jí? Ale věřte mi, ta dívka si to opravdu zaslouží, protože je to jednak moje kamarádka a jednak je to už podle mě celkem i velká streamerka. Pojďme se tedy spolu podívat na někoho, kdo měl to štěstí a setkal se hlavně v online světě nejen se samotným Agraelem, ale dokonce i se zlatým Checkloudem. Dámy a pánové, vítejte u videa, které je věnované právě Katie. Přeji příjemnou zábavu. Katie prostě má už svou práci, začala dělat prostě takovou jednu velice zajímavou práci, já to tady říkat teda úplně nebudu, protože chceme taky trochu zachovat její soukromí samozřejmě. No a 7.1., kdy už měla založený ty Twitch účet, tak si řekla, že si zkusí pár streamů. No a už během prvního měsíce se dokázala seznámit s panem Checkloudem, který následně i hostnul, to bylo velké boom. No a teď nedávno jsem se dozvěděl, že ji hostnul i samotný Agraeus. Ano, říkáte si, jak je to sakra možné? Ostatní streamují jak dlouho a ona? Řekněme si, že prostě měla to štěstí a můžu vám říct, že já osobně jsem měl asi jenom tu čest mluvit s Fatty Pillowem a následně s Denim z TV Twix a to jen kvůli songům. To je ale asi tak všechno, dále asi jenom sem tam jsem se bavil ještě s Monosem a nedávno jsem dokonce mluvil i s Marvem. Nicméně to není úplně podstatné, to já jsem si řešil svoje nějaké věcičky kolem a kolem, ale ona to vyloženě vybudovala fakt daleko. Když se podíváme na její Twitch kanál, tam můžete vidět, že má aktuálně 1500 sledujících, což gratuluji. A tohle video je jedna velká gratulace. Proč? Protože chci. Mé jméno je prostě Frajer a tak to prostě bude. A nejmenuju se Frajer jen tak, takže Katie, všechno nejlepší. Hodně štěstí v dalším streamování, ale hlavně blahopřeji k 1500 sledujícím. A hlavně si to užijí a doufám, že to číslo se brzy nejlépe i stroj až 4x. Já si myslím, že ty si to opravdu zasloužíš, seš velice šikovná a myslím si, že to dotáhneš mnohem dál, než je tohle číslo a ty jsi ho vybojovala právě právem. Takže si myslím, že je úplně parádička. Pokud chcete sledovat tuto úžasnou streamerku, která je samozřejmě všem hodná, musíte se ale chovat, musíte dodržovat pravidla v chatu, tak vám jim hodím dolů do popisku. A určitě nezapomeňte sledovat a případně dát nějakého toho subíka, že jo? Takže jo lidi, já doufám, že si toho budete velice vážit a tohle videjko slouží převážně jako gratulace a poděkování za to, že tady s náma může být další úspěšná streamerka, na kterou je vlastně radost se dívat. Samozřejmě je s ní zábava a můžu to jenom potvrdit. Je to tak. A tobě Katie ještě jednou gratuluji. Opravdu moc. Jsem vesmírně rád, před chvílí mi volal pan Randy, který mi to oznámil a já jsem byl doslova v šoku, protože jsem to nečekal, ale takový je život a věřím, že mě už ani nepřekvapí, když řekne, že tě hostnu třeba takový Fety nebo dokonce i Hrdin. Takže já si myslím, že to od nejednou určitě dojde, protože zatím všechno, z čeho jsem si dělal srandu, tak se fakt stalo, tak dělám si teďka srandu aj z tohohle, tak doufám, že se to stane. Takže lidi, tohle z tohoto videjka bude všechno. Pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte dát like, případně odběr, nějaký hezký komentík dolů. Takže lidi, ve čtvrtečním videu se mějte, zatím čus.